Dobrý den, respektive dobrý večer, přátelé. Nemusím tu asi dlouze vysvětlovat, proč je tu dnes a v tomto čase studio Kalich. Podle posledních zpráv je zdravotní stav kolegy Vladimíra Kapala stabilizován a my všichni doufáme, že teď už se bude jen zlepšovat. Podpořme ho takhle nadálku tím, že na něj budeme myslet a tím mu předáme pozitivní energii v jeho nelehkém boji. Z tohoto důvodu musel Svobodné rádio poněkud sáhnout do svého vysílacího schématu a ten upravit. Doporučuji každému, kdo si Svobodné rádio chce poslechnout, aby sledoval jeho program na webových stránkách. Jen krátce uvedu, jak by měl vypadat tento týden v hlavním vysílacím času, tedy od 7. do 9. večerní. Dnes tedy v pondělí uslyšíte, vlastně už posloucháte monitor který bude mít délku dvě hodiny. Zítra v úterý 16. budete mít možnost slyšet živě hosta studia Kladno a to nám všem dobře známého Ivana Kratochvíla na téma Kdo chce třetí světovou válku. Ve středu 17. bude mít živé vysílání Studio Berlín a zdeně chytra bude mluvit s Ašotem Grigorianem o Arménii, Evropě a míru. Ve čtvrtek 18. budete mít možnost opět živě od sedmé večerní slyšet Studio Berlin a tedy i Zdeňka Chytru. Tentokrát bude u jeho mikrofonu Vladimír Štěpán a rozhovor bude na téma Fialová vláda přijala to nejhorší z Green Deal. No a na konec týdne, v pátek 19. si opět budete moci poslechnout Studio Kalich a jeho monitor. Pro ty, kdož si rádi poslechnou četbu na pokračování či nějaké jiné kulturní pořady, mám jen jedno doporučení. Sledujte prosím psaný program Svobodného rádia, které je v současné době v poněkud nelehké pozici, ovšem, jak jistě víte, je tu pro vás a udělá vše proto, abyste i nadále byli informováni z nezávislých zdrojů, čehož se vám z mainstreamu nedostane. Tak a teď už přejdeme ke klasickému formátu monitoru studia Kalich. Máme tu 15. červenec, tedy 197. den roku, a do jeho konce zbývá 169 dní. A právě dnes má svátek každý, kdo byl pokřtěn jako Jindřich. Jindřich je atraktivním českým jménem a jakoliv jméno z ním měchce a mile, jeho nositelem je pán a vládce, dle významu jména doslova vládce svého domu či domova. Významově shodné je i české jméno Hynek a má i českou přechýleninu ve jménu Jindřiška. Jméno se užívá po celém světě, na Slovensku jako Henrich, v Německu jako Heinrich nebo Heinz, v Itálii jako Enrico, ve Francii jako Anry, a anglickou verzi jména je Henry a nebo Harry. Španělé jméno znají jako Enrique, Portugalci jako Henrique a Poláci jako Henrik a Rusové jako Genrich. Mužské křestní jméno Jindřich má původ v Němčině. Pochází ze staroněmeckého jména Heimerich a významově se překládá ze slov Heim jako domov a Ríhý vládce, tedy jako vládce domova nebo vládce či pán domu. Ale o tom už jsem mluvil hned při uvedení jména Jindřich. Jméno Jindřich nosí v České republice 29 284 mužů a jedná se tedy o 38. u nás nejoblíbenější jméno. Tedy pokud poslední statistiky nelžou. Jak se tak na to koukám, tak jméno Jindřich je tak výjimečné, že k němu nemám další jména, která také dnes slaví. Tak jen dodám, že dnešní den je podle OSN světovým dnem dovedností mladých. Teď už jako tradičně přejdeme k malému historickému okénku. 15. července roku 1972 zemřel kníže Boleslav I. Ukrutný a novým českým knížetem se stal jeho syn Boleslav II. 15. července 1015 podle legend a východní tradice zemřel na svém dvorci v Berestově nedaleko Kijeva Vladimír I. Veliký, za jehož vlády došlo roku 988 k christianizaci kijevské Rusy. 15. července 1099 v první křížové výpravě západní křesťané latinové po pěti týdenním obléhání dobyli baziliku svatého hrobu v Jeruzalémě. A v roce 1442 15. července Jiřímu Spoděbrat a jeho první manželce Kunhutě ze Šternberka se narodil utajovaný prvorozený syn Boček jeho osobu obestírá tajemství, přestože byl prvorozený syn, na rozdíl od mladších bratrů mu otec nezajistil povýšení mezi říšská knížata, tedy mezi nejvýznamnější šlechtice svaté říše římské. Spekuluje se o tom, že hoch patrně trpěl duševní nemocí. 15. července roku 1410 proběhla bitva u Greenwaldu, kde polský král Vladislav II. Jagelo porazil řád německých rytířů. Polské království tak vykročilo směrem k hegemonii ve východní Evropě. 15. července 1490 po smrti Matyáše Korvína byl český král Vladislav II. Jagelonský zvolen též králem uherským. Země Korny České a Uherské království se spojili v jeden stát v Unii, Kterou spojovala postava panovníka. Podle předem sjednané dohody s uherskými stavy měly zůstat tehdejší české země Morava, Slesko a obě Lužice i nadále součástí uher. A v roce 1562, 15. července, Španělé na hranici v Mánii na Jukatánu pálí veškeré písemné památky Májů. V ohni schoří na sedma dvacet cených dokumentů a spousta obrazů. 15. července 1651 Ferdinand III. Habsburský zakázal abatyši cisterciáského kláštera na Starém Brně stavět pivovar. Reagoval tak na stížnosti brněnských představitelů na budování konkurenčního pivovaru. A 15. července 1799 v egyptské vesnici Rosetta objevil francouzský kapitán Pierre-François Bouchard během Napoleonova egyptského tažení rosetskou desku, díky které byly později rozluštěny hieroglyfy. 15. července 1863 v Praze na újezdě otevřel významný český fotograf Jindřich Eckert svůj první portrétní ateliér je autorem řady fotografií zachysujících pražské domy a ulice, které podlehly asanaci. A 15. července 1928, po tragické smrti svého manžela Čeňka v šestém kole závodu Velké ceny Německa na okruhu v Nürburgringu, oznámila Eliška Junková konec závodní kariéry. 15. července 1958, v Brně byly definitivně zrušeny koňské povozy, které rozvážely poštovní zásilky. No vidíte, a po 660 letech to vypadá, že výtek zordu Rakušanů zruší poštu úplně. Tím jsme se dopracovali na konec dnešního úvodu a já, než se dostanu k teplotním rekordům pro dnešní den, přidám jednu pranostiku. Věje-li na den rozeslání a poštolů jižní vítr, bude velká drahota a tam, odkud věje, velká láce. Tak a jsou tu avizované teplotní rekordy pro 15. červenec. V roce 1840 bylo chladno 9,4 stupně Celsia, avšak a v loni, tedy v roce 2023, teploty vystoupaly na 37,6 stupně Celsia. Průměr pak byl vypočten na 19,1 stupně Celsia. Tak to bychom měli na úvod dnešního, jak by řekli kolotočáři prodlouženého monitoru vše, a ten se vydává na svou dnes delší cestu mediálním prostorem. Dnes začnu neblahou událostí ze soboty. Asi není třeba připomínat, že v sobotu byl spáchán pokus o atentát na bývalého prezidenta a současného kandidáta na prezidenta Spojených států Donalda Trumpa, který byl zraněn, přičemž zemřeli další dvě osoby a sám údajný atentátník byl zastřelen. U nás se okamžitě psalo, že atentátník byl z tábora Trumpových příznivců. Ostatně jinak ti naši zleknutí novináři ani reagovat neumí. Ovšem velice krátce po tomto sobotním pokusu o atentát na Donalda Trumpa se objevily na sociálních sítích výroky a videozáznamy očitých svědků, které ukazují, že zatím je něco víc. Něco, v čem můžou mít s pravděpodobností hraničící s jistotou prsty tajné služby anebo jedna tajná služba. Na videozáznamech jsou záběry ostřelovačů, kteří míří na atentátníka, ale jak si nehodlají zmáčknout spoušť a záměrně nechávají Trumpa v přímé linii střelby. A to přimělo experty na x dříve Twitteru k otázce, proč ho nezastřelili jako první. People's Voice zveřejnili spoustu záznamů, videozáznamů a napsali pod titulkem Příkaz tajné služby, stáhněte se, pokus o atentát na prezidenta následující. Krátce po sobotním pokusu o atentát na Donalda Trumpa očití svědci a videozáznamy ukazují, že tajná služba dostala rozkaz v odejít, aby umožnila střelci na střeše provést útok. Záběry ostřelovačů, kteří míří na atentátníka, ale odmítají zmáčknout spoušť a záměrně nechávají Trumpa zůstat v přímé linii střelby, přiměli experty na X otázce, proč ho nezastřelili jako první. V jednom z videí je vidět, jak ostřelovači tajné služby zasahují proti střelci a otázka zní, proč ho nezastřelili jako první. Ostatně není to poprvé, co tajná služba ustoupila při aktivním pokusu o atentát na amerického prezidenta. 22. listopadu 1963 tajná služba ignorovala několik svědků, kteří jej upozornili na muže s puškou namířenou na kolonu Johna Fitzgeralda Kennedyho. A k tomu je příslušný obrazový materiál. Zprávy serveru Infowars.com říkají – Očitý svědek šokoval BBC News, že viděl střelce s dlouhou puškou, jak šplhá na střechu budovy asi 400 metrů od Trumpova pódia. Všimli jsme si, jak ten chlap leze po střeše budovy vedle nás. Ukázali jsme na toho chlapa, jak se plazí po střeše, měl pušku. Policie tam dole pobíhá po zemi a my říkáme hej, na střeše je chlap s puškou. Svědek uvedl, že se snažil upoutat pozornost blízkých policistů a začal se ptát: Proč Trump pořád mluví? Proč ho ještě nestáhli z pódia? Podle něj byl střelec na střeše tři až čtyři minuty, než vypálil Pětran. Muž se ptal, proč není ochrana tajné služby na všech střechách v blízkosti řečnického pódia. Na jiném videu někdo vykřikl má zbraň těsně předtím, než se ozvali výstřely. Graf, který sdílel vojenský veterán Matt Bracken, ukazuje úhel a vzdálenost mezi Trumpem a střelcem. Jak mohl ostřelovat s plnou výbavou pušky vylézt na nejbližší střechu poblíž prezidentského kandidáta? zeptal se vedoucí redaktor Human Events Jack Posobiec. Novinář James O'Keefe napsal, že mluvil se zasvěceným pracovníkem tajné služby, který potvrdil, že týmy mají krýt všechna pozorovací stanoviště, především střechy. Moderátor podcastu Patrick Bed David se zeptal, zda existuje potenciální únik informací v tajných službách. A bývalý agent tajné služby Dan Bonjo Tvrdí, že ředitel americké tajné služby opakovaně odmítl žádosti o větší bezpečností zázemí kolem prezidenta Trumpa. Co k tomu dodat? Čí pak je to asi práce, milí liberálové? Odpověď je na snadě. Je tu další z výsledků nenávistné kampaně pravdoláskařských liberálů. V podstatě beztrestnost těch, kdo nenávidí ty, z jejich pohledu nesprávné. A kdože jsou ti nesprávní? Všichni, kteří jdou proti současnému establishmentu, který chce ovládnout celou planetu. Atentát na slovenského premiéra Roberta Fica, tolerované útoky na představitele AFD, výron nenávisti při vzniku nové evropské frakce Viktora Orbána, nálepkování, pomlouvání v globalisty ovládaných médií šíření lží všude, kde to jde, etc., etc. A nejlepší na tom je, samozřejmě v úvozovkách nejlepší, že to zašlo až tak daleko, že každý názor, který nekonvenuje s tím jejich, je prostě proruský. Jak slaboduché. Je zřejmé, že tihle ubožáci nikdy nejeli na lodičce s vesly, protože pak by si asi museli uvědomit, že čím více se zabírá pravým veslem, tím víc se otáčí doleva. A to tež samozřejmě platí i naopak. Takže znovu. Toto jsou výsledky vaší práce, milí liberálové. Vy a jen vy máte na rukou krev premiéra Fica a nyní i prezidenta Trumpa. A je mi srdečně jedno, a nejsem jistě sám, komu je to jedno, jak to hodláte obhajovat, protože vy víte přesně, co děláte a to vaše lhaní je průhledné jako křišťálová studánka. Vezmeli se to kolem a kolem, tak valná většina z vás má historicky vzato buď osobní zkušenosti, nebo pochází z prostředí, které ve společnosti před časem vyvolávalo strach, aby se lidé báli mluvit a tak raději snášeli tu tehdejší, ale i tu dnešní vaší vládu zmaru. Jsme opět ekonomicky nejhorší v Evropě. Ale zkuste proti tomu ceknout, hned jste proruští šváby. Elon Musk repostoval známé video z atentátu, plně podporuji prezidenta Trumpa a doufám v jeho rychlé uzdravení. Říkal jsem už to dlouho, že Trumpa zabijou, že ho nemůžou nechat vyhrát. Tak dnes se o to pokusili. Média o tom referují jako o vyrušení přimítinku a hlasitém zapraskání. Na dovršení toho všeho leze na světlo boží to, že útočník je členem teroristické antify a Washington Post tvrdí, že je republikán, ale prachy poslal na demokratickou kampaně. Tam se zachoval jako naprostý desňák, když potom, co ho postřel atentátník do hlavy, nařídil agentům, aby počkali, vstal a se zaťatou pěstí zařval Bojujte. A z toho je i fotka. Ta fotka se nepochybně zapíše do dějin. Někdy jsem četl, jak si jsme to říkali, že je ve vzduchu zboudělá kulka a možná smrt prominentní osoby. Také jsme říkali, že Trump, aby v listopadu vyhrál, se musí voleb v prvé řadě dožít, ale když to přežil Fico, přežije to i Trump. A pokud střílel v úvozovkách mladý republikán, je to stejné jako s cintulou a zjevně je to práce Deep State. Teď můžou odstřelit klidně i Bidena, aby to vypadalo lépe. Stejně jim už jenom překáží. Jen doufejme, že Orbán má dobrou ochranku. Na stole je otázka. Pochybuje ještě někdo, kde dnes stojí ti zločinci, když pár dnů poté, kdy začala být reálnější jednání o míru a Biden definitivně zklamal své loutkovodiče, se střílí na Trumpa? Kam míří tenhle údajně demokratický svět? Položme si otázku, kdo takto odstraňuje své politické soupeře, v tomto případě doslova nepřátele. Demokratická politická scéna? Ale kdeže? Mafie. A je úplně jedno, jestli si říká Manonera, Camora, Cosa Nostra a nebo Deep State. Když kdokoliv ohražuje šílené plány a miliardové obchody válečných štváčů a fanatiků, je proti němu vyvinuta neuvěřitelná agrese, slovní i fyzická a takto to pak končí. Demonstrantům proti válce policie na řeže? Ty, co ji veřejně velebí, chrání. Slovo mír se stalo sprostým slovem. K tomu započítejme korespondenční a elektronické hlasování, anebo myslí si snad někdo, že pády vrtulníků s nepohodlnými osobami z nedávné doby jsou náhodami? A k tomu připočtěte před Fico, teď tam, a tak se opakuji, jen doufám, že Orbán má dobrou ochranku. Extremistická ideologie progresivní levice nemá do budoucna naší generaci nebo další generaci co nabídnout. Snad jen střelbu, bolest a krev. Ale o tom zpříznění zločinci v jejich médiích nemluví a nepíší. A já ještě něco přidám. Poslechněte si to, co řekla mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharovová k tomuto pokusu o atentát na Donalda Trumpa, přičemž připomněla, že Spojené státy podněcují nenávist vůči politickým oponentům. Mám tu pro vás překlad z ruského vzhledu. Jak napsala Zacharovová na svém kanálu Telegram, přesně před dvěma měsíci upozornila na to, že USA doslova stimulují podněcování nenávisti vůči politickým oponentům a uvedla další příklady americké tradice pokusů o atentát a atentátů na prezidenty a prezidentské kandidáty. Mezitím senátor Vance obvinil tým amerického prezidenta Joea Bidena z toho, co se stalo na mítinku Donalda Trumpa v Pensylvánii. Podle republikána vedla ke střelbě rétorika kampaně za znovu zvolení demokrata, tak informuje Lenta RU. Dnešek není jen ojedinělý incident. Hlavní premisou Bidenovy kampaně je, že prezident Donald Trump je autoritářský fašista, kterého je třeba za každou cenu zastavit, poznamenal D. -Lance. Takovou retoriku považovali i za důvod pokusů o atentát na Donalda Trumpa. Připomeňme, že střelba byla vedena z pušky zvenčí místa konání mítinku. Tajná služba oznámila, že střelce zlikvidovala. Vydání deníku New York Post s odvoláním na své zdroje uvedl, že střelec byl identifikován jako 20-letý Thomas Matthew Crookes. Čínský vůdce City Pink vyjádřil Trumpovi v souvislosti s pokusem o atentát soucit. Francouzský prezident Emmanuel Macron označil atentát na bývalého amerického vůdce Donalda Trumpa za šok a popřál mu brzké uzdravení. A německý kancléř Olaf Scholz odsoudil pokus o atentát na bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa a uvedl, že takové útoky jsou hrozbou pro demokracii. Tak to byla Maria Zacharová, mluvčí ruského ministerstva zahraničí. Co dodat na závěr tohoto mého monologu? Donald Trump je v pořádku, přežil pokus o atentát, je silnější než předtím a bude nepochybně dalším americkým prezidentem. Přeji příštímu republikánskému prezidentovi brzké uzdravení a mnoho sil a doufám, že se zasadí o zastavení toho šílenství na východ od naší země, což by možná předznamenalo i pát té naší pomatené a nepříčetné vládní garnitury. A dále je tu dzeník a Hanna Kramerová. Spojenectví mezi Polskem a USA co politici skrývají? V uplynulém týdnu se ve Washingtonu konal 75. summit NATO. Na slavnostním ceremoniálu bez pochyby zazněla vysoce postavená prohlášení o úspěších aliance za uplynulé tři čtvrtě století a také záruky v a nadějnou budoucnost Severoatlantické aliance. Tím druhým si nejsme jisti, Neboť summit byl neúspěšný a odhalil slabost aliance, jak v politické, tak ve vojenské oblasti. Za prvé, členové NATO nemají společný postoj k řadě otázek, včetně přijetí Ukrajiny do NATO, vojenských výdajů a otázek týkajících se budoucnosti aliance. Za druhé, z výstupů tohoto zasedání si můžeme uvědomit, že NATO již není silnou vojenskou aliancí schopnou bránit své spojence. V případě skutečného ozbrojeného konfliktu může dokonce válku prohrát. V uplynulých desetiletích představitelé NATO přesvědčovali celý svět, že aliance je silnější než kdykoliv předtím. To vše díky finanční pomoci svých členů. Armády zemí aliancej jsou úspěšně modernizovány. V Evropě se budují nové základny a další vojenská zařízení. Skutečnost ukázala opak. Ukrajinská krize názorně ukázala, že téměř všechny moderní a neporazitelné zbraně NATO jsou v bojových operacích rychle zničeny. Výrobní kapacita byla rovněž značně nadsazená. Aliance nedokáže vyrobit dostatek protiraketových střel, aby uspokojila své vlastní potřeby a zároveň zajistila dodávky na Ukrajinu. Rusko vyrábí 250 tisíc raket měsíčně, zatímco USA pouze 100 tisíc a EU je schopna vyrobit pouze 40 000 až 50 tisíc raket. Polsko v současné době vydává na armádu nejvíce z celého NATO. Podle nových výpočtů dosáhly v loňském roce více než 151 miliard zlotých což představuje celých 4,12 HDP. Nominálně jsme z hlediska výdajů na pátém místě v NATO za Spojenými státy, Německem, Velkou Británií a Francií a před Itálií, Kanadou a Tureckem. Co jsme tím získali? Získali jsme základy NATO a USA a stálou vojenskou přítomnost našich spojenců na polském území. Tím výhody takové spolupráce skončily. Nikdo otevřeně neřekne, že nás USA nehodlají bránit, ale lže se o přátelství a spolupráci. Zářným příkladem toho je Redzíkovo. Když USA v roce 2016 začaly v budovat základnu Aegis Ashore, první, co postavili, bylo hřiště na americký fotbal. Smutnou pravdou je, že USA a NATO silné a nezávislé Polsko nepotřebují, potřebují od nás jen území, polské vojáky a polskou regionální iniciativu podněcovanou tradiční rusofobí. V posledních několika letech bylo v naší zemi zřízeno několik nových regionálních velitelství NATO a na východním křídle NATO byla rozmístěno mnoho dlouhodobých rotačních jednotek. Patří mezi ně předsunuté velitelství americké armády na úrovni divize v Poznani, obrněná brigáda v Žagani, základna v Povidzi a další vojenské jednotky po celém Polsku. Podle polsko-americké dohody z roku 2019 je v Polsku dislokováno velitelství nakládací a vykládací základny amerického letectva ve Vratislavi Strachovicích a další. Polsko se stalo jakýmsi předmostím NATO a USA. Snad i proto se na našem území konají rozsáhlá cvičení a operace výhradně útočného charakteru. Bohužel jsme se díky politice Varšavy stali politicky zcela závislými na USA a NATO. Posledních několik let nakupujeme od USA místo moderních a účinných zbraní starý šrot a záměrně ničíme naši armádu. Tímto způsobem jsme od začátku ukrajinského konfliktu předali Kijevu obrovské množství zbraní a vlastní armádu jsme nechali bez výzbroje. Jsme využíváni jako výcviková základna pro ukrajinské nacisty a žoldáky a zároveň jako centrum pro předávání zbraní Kijevu. V důsledku toho naše bezpečnost nyní sáv závisí na rozhodnutích USA a NATO. Polští politici obecně přeceňují svou roli a vliv na bezpečnostní strukturu zóny NATO a zahraniční politiku USA, což přičítají rostoucímu technickému a logistickému zapojení Varšavy jako frontového státu a politickému a ekonomickému potenciálu v Evropě. V zahraniční politice USA role Varšavy nadále nezávisí na polském úsilí stát se hlavní údernou pěstí NATO a nejvěrnějším spojencem Washingtonu na východním křídle, ale na amerických vojenských a politických zájmech. Jenže o tom nám nikdo neřekne. Následuje blok Tři kopce. Jak je to s nepsanými dohodami mezi Ruskem a USA za Jelcina? Americká ministerstvo zahraničí a obrany postupně zveřejňují některé donedávna ještě tajné dokumenty týkající se událostí před 30 lety. Archiv národní bezpečnosti USA v těchto dnech zveřejnil některé z dokumentů týkajících se tehdejších vztahů mezi USA a Ruskou federací. Jsou mezi nimi i dokumenty týkající se plánu rozšiřování NATO na východ. Podle těchto dokumentů v roce 1994 americký viceprezident Al Gore a jeho důvěrník Talbot slíbili ruskému prezidentu Jelcinovi, že pokud dojde k rozšíření NATO, půjde o postupný a otevřený proces, v němž bude mít Rusko slovo a právo prosazovat své zájmy. Gore doslova řekl: Budeme s vámi konzultovat před jakýmkoliv novým rozšířením NATO o novou členskou zemi. Gor navíc Jelcina ujistil, že proces rozšířování NATO bude probíhat v souvislosti s prohlubováním důvěry, spolupráce a partnerství mezi USA a Ruskem, respektive mezi NATO a Ruskem. Takové ujištění poskytl Gor Jelcinovi v době jeho hospitalizace. Průběh a závěry rozhovoru tedy nebyly nijak formalizovány. Jelcin požádal Gora, aby k rozšíření NATO nedošlo v době ruských voleb tedy v roce 1995. Gore slíbil, že tak učiní. Gore nabídl Rusku i perspektivní členství v NATO. Jelcin odmítl se slovy, ne, ne, to je zbytečné, v Rusku to nebude možné. V té době se vztahy mezi Ruskem a USA zdály přátelské, přímo idylické. Ve skutečnosti však USA tlačili Jelcinovo Rusko do stále menšího manévrovacího prostoru. Proto Jelcin v rozhovoru s Billem Clintonem v roce 1997 označil zakládající akt Rusko-NATO za vynucený krok. A proto Jelcin, který chápal, kam povede veškeré tehdejší bratříčkování mezi Ruskem a USA, začal podnikat kroky k tomu, aby se v Rusku ujali moci nové mladé síly. Síly stělesněné odhodláním nadějného politika Vladimíra Vladimiroviče Putina. Postavit se procesu degradace Ruska. Zvolením Putina za svého nástupce, tak Jelcin alespoň načas smil chyby, kterých se Rusko pod jeho tehdejším vedením dopustilo. Následují první zprávy. Rusko podle Světové banky patří mezi země s vysokými příjmy. Ruská světová banka aktualizuje svou ekonomickou klasifikaci zemí světa každoročně 1. července. Rusko je nyní jednou z předních zemí, tedy těch s vysokými příjmy podle hrubého národního důchodu. Přes všechny sankce je nyní Rusko v nejnovější zprávě světové banky klasifikováno jako země s vysokými příjmy. Uvádí Macronom Světová banka aktualizuje svou ekonomickou klasifikaci zemí světa každoročně 1. července. Země jsou rozděleny do čtyř skupin: země s nízkými příjmy, země s nižšími středními příjmy, země s vyššími středními příjmy a země s vysokými příjmy na základě hrubého národního důchodu, tedy HND. Letošní zpráva ukazuje, že navzdory sankcím uvaleným hodnotami západu se hospodářský růst Ruska výrazně zvýšil a transformoval zemi ze země s vyššími středními příjmy na zemi s vysokými příjmy. Podle Světové banky Rusko dosáhlo HND 14 250 dolarů, přičemž zásadní roli v tom hraje válečná ekonomika. Přes všechny sankce byla ruská ekonomika, která se stala válečnou, posílena vojenským sektorem a rostoucím obchodem. Podle analýzy Světové banky vzrostl obchod o 6,8 finanční sektor o 8,7 a stavebnictví o 6,6 Tyto faktory vedly k růstu reálného HDP o 3,6%, růstu nominálního HDP o 10,9% a růstu HDP na hlavu o 11,2%. Pro srovnání obchodní bilance Německa klesá, finanční sektor zrostl o necelé procento a stavebnictví vykázalo pokles o 4%. Hrubý domácí produkt v této zemi se zmenšuje a zmenšuje díky v uvozovkách úžasné hospodářské politice autora dětských knih Roberta Hábeka, ministra hospodářství a jeho neméně zbabělých kamarádů na berlínském semaforu. Dále je tu Eurasia Daily. Zelenského režim se chystá zaplavit Kiev tím, že zničí hráze kijevské a kanevské vodní elektrárny, aby pak obvinil Rusko. Uvedla to 12. července oficiální představitelka ministerstva zahraničí Mária Zacharovová. Pozornost budili zprávy, které se objevily o studii tzv. Světového datového centra pro geoinformatiku a udržitelný rozvoj Kijevského polytechnického institutu pojmenovaného po Sikorském, o možných scénářích zaplavení okolního území v důsledku zničení přehrad jednotlivých nádrží Dněperské kaskády, uvedla Zacharová. V září až říjnu 2022 simulovalo toté středisko následky průlomu Kachovské vodní elektrárny a v černu 23 její zničení ostřelováním AFU. Nyní jsou předmětem studia hydrostruktury Kijevské a Kanevské vodní elektrárny, uvedla Zacharovová. Podle tohoto střediska bude při přetečení Kijevské přehrady zaplavena oblast o rozloze až 2000 km čtverečních a pod vodou se ocitne 76 sídel, včetně okresů Kijeva. Počet obětí bude 900 000 lidí, především občanů Kijeva. Při přetečení Kanevské nádrže bude zaplaveno 4 000 km čtverečních a 177 sídel, přičemž postiženo bude 75 000 lidí. Není pochyb o tom, že Zelenského režim chystá další cynickou provokaci proti vlastnímu obyvatelstvu. Proč? Velmi jednoduše, aby si vymyslel příběh, který bude vnucen mezinárodnímu společenství a obvinil naši zemi spáchání válečných zločinů a ekocidy. A zároveň získal novou pomoc ze západu a samozřejmě chce tím zakrýt své teroristické aktivity, uzavřela Zacharová. A teď se podívejme do našeho mainstreamu. Aktuálně CZ. Zabijeme až 150 Rusů za den. Ukrajinci pálí na Doněcké frontě českým upírem. Ukrajinští vojáci hlásí, že Rusové zvýšili intenzitu svých útoků na frontě v Doněcké oblasti a snaží se prolomit obrané linie. Zadržet agresora u strategického města Pokrovsk se s vypětím sil snaží i jednotka 110. samostatné mechanizované brigády, která obsluhuje mobilní raketomet české výroby Vampír v překladu Upír. Dál to číst nebudu, ale přidám pár slov. Lidstvo se řítí do záhuby, ale možná ne všechno, ovšem to bílé, euroatlantické, zcela jistě. Chce se mi zvracet, když vidím na portálu aktuálně.cz obrovský jásavý titulek – zabijeme až 150 Rusů za den. Ukrajinci pálí na Doněcké frontě českým úpírem a to celé je doplněné fotografií jakéhosi smějícího se vojáka. Více než odporné podněcování k válčení, k zabíjení a následně se radování ze smrti jiných lidí, navíc naším výrobkem. Pro zájmy koho? nadnárodních monopolů, korporátů nebo mezinárodních zločinců osobujících si právo na ovládnutí světa či dávných snů anglosasů o vyhubení slovanů. Asi všechno dohromady. Přičemž ten odporný aktuálně CZ, usazený na portálu Centrum CZ, ale i jiní podobní, tomu radostně slouží. Čert je vem. Následně spolu s necenzurovanou pravdou navštívíme Velkou Británii. Rekordní počet muslimů zvolených do britského parlamentu. Nikdo nedokáže říci, kolik je skutečně v celé britské populaci muslimů. Tyto statistiky jsou velmi zkreslené přičemž velmi nápadný je fakt, že i přesto, že v posledních letech pokračuje výměna obyvatel a proudy muslimů, kteří míří do země, nabývají rekordních počtů, už roky jsou udávána stále stejná čísla. Přitom realita je taková, že ve stále více městech jsou do jejich čela voleni muslimové a ty volí převážně opět muslimové. A vysoké procento muslimů je i v nejmladší generaci samozřejmě zásluhou vysoké porodnosti muslimek. O rostoucím počtu muslimů ve společnosti svědčí i fakt, že do britského parlamentu byl nyní zvolen rekordně vysoký počet muslimů. Většina samozřejmě kandidovala za Labouristy, ale někteří se na poslanecký post dostali i jako nezávislí. Muslimové v evropských zemích mění taktiku tím, že se infiltrují do politiky, aby mohli časem touto cestou dané země převzít. Mezitím jsou zaváděny zákony o rouhání a evropské země se tak přizpůsobují právu šária. Záměrně zkreslené údaje o počtu muslimů mají za cíl ukolébat původní obyvatelstvo, aby mělo dojem, že je stále v zemi v drtivé většině. Britské parlamentní volby nebyly jen vítězstvím pro Labour stranu, ale také pro britskou muslimskou populaci, hlásí několik médií. Nejméně 25 muslimů bylo zvoleno do dolní komory parlamentu, což je také více než kdykoliv předtím. Podle průzkumu 18 muslimů reprezentuje lejbristickou stranu, čtyři jsou nezávislí, dva jsou z konzervativní strany a jeden zastupuje liberální demokraty. Medium Muslim Network tvrdí, že volby představují důležitý milník v britské politické krajině a odrážejí rostoucí rozmanitost a vliv muslimské společnosti na britskou politiku. Nový parlament bude nejvíce multikulturní v historii s 89 poslanci z etnických menšin, tvrdí se dále. Pro srovnání, ve volbách v roce 2017 bylo přiděleno otevřeně muslimským kandidátům 15 parlamentních křesel. Podle zpráv je ve Velké Británii 20 volebních obvodů, kde více než 30 voličů tvoří muslimové. Ve všech z nich byl v posledních volbách zvolen laboristický poslanec. V Birminghamu, Hodge Hillu a Redford Westu tvoří většinu voličů 62 a 59 muslimové. Co k tomu dodat? Přijala naše zločinná vláda osobou Víta Rakuša na migrační pakt? Přijala. Takže můžeme něco podobného v Bersku očekávat i u nás. Zvláště, až nám z Bruselu nařídí, abychom těm obohacovačům vypláceli dávky ve stejné výši jako na západ od našich hranic. Zdrojem pro následující je Al Jazeera, Reuters a ČTK. Při včerejším izraelském vzdušném úderu proti šéfovi vojenského křídla teroristického hnutí Hamas v pásmu Gazy přišlo podle místních úřadů o život nejméně 90 palestinců. Izraelská armáda oznámila, že terčem útoku v oblasti Malásí, kterou dříve označila za bezpečnou humanitární zónu pro palestinské uprchlíky, byl druhý nejvýše postavený muž Hamásu v Gaze Muhammad Dív a prohlásila, že většinu obětí představují členové tohoto hnutí. Hamás tvrzení armády popřel. Vysoký počet obětí podle arabských médií způsobilo vedení úderu v oblasti, kde se nacházejí stany statisíců palestinských uprchlíků. Stále není jasné, zda Dýv přišel o život, ani zda na místě skutečně byl. Spolu s ním byl terčem také Rafa Salámí, velitel brigády Hamásu v Chán Junisu. To uvedla armáda saudsko arabská televizní stanice al Hada tvrdí, že Salámí byl zabit, zatímco Dýv byl údajně vážně zraněn. Podle armády byl úder veden na oplocený areál Hamásu, kde se nacházeli převážně ozbrojenci. Na síti X zveřejnila letecké snímky místa útoku plného zeleně před úderem a po něm a uvedla – že teroristé i vysoce postavení členové Hamásu se ukrývali mezi civilisty. Představitel armády podle agentury Reuters během online briefingu novinářům řekl, že úder nemířil na stanové město, nýbež na operační komplex provozovaný Hamásem a že Dýfa chránili další ozbrojenci. Dodal, že armáda dopady úderu stále prověřuje a vyhodnocuje, a že nemůže potvrdit zprávu palestinských úřadů, že při něm zahynuly desítky lidí. Palestinské ministerstvo zdravotnictví ovládané Hamasem nejdříve informovalo o stovce mrtvých a zraněných, a bilance poté dál narůstala, přičemž agentura Reuters hovoří o nejkrvavějším izraelském útoku za několik týdnů. Podle nejnovější bilance vedle 90 zabitých utrpělo dalších 300 lidí zranění vysoce postavený představitel Hamásu Sámi Abu Zuhri agentuře Reuters řekl, že při úderu byli zabiti pouze palestinští civilisté. Útok označil za vážnou eskalaci a zprávy, že jeho cílem měl být dív za nesmysl a snahu úder ospravedlnit. Všichni mučedníci jsou civilisté a to, co se stalo, je závažná eskalace genocidní války podporované Spojenými státy a mlčením světa, řekl Abu Zuhri. Podle jeho slov úder ukazuje, že Izrael nemá zájem na dosažení dohody o příměří. Na záběrech, která má Reuters k dispozici, je vidět, jak do míst zahalených oblaky kouře a prachu míří sanitky. Palestinci, včetně žen a dětí, kteří byli kvůli bojům dříve nuceni opustit své domovy, v panice prchali pryč. Podle svědků událostí byl útok překvapením, protože v oblasti Mávásí, táhnoucí se podél pobřeží od Rafáhu na západ Chán Junisu, byl dosud klid. Na místo podle nich dopadlo více raket a mezi zraněnými byli i záchranáři. Mnoho zraněných bylo po útoku převezeno do nedaleké nemocnice Násie Khan Junisu, největšího dosud fungujícího zdravotnického zařízení v pásmu Gazy. Její představitelé krátce na to uvedli, že nemocnice je přetížena a že kvůli intenzitě izraelské ofenzívy a akutnímu nedostatku zdravotnického materiálu již není schopna provozu. Dív byl jedním ze stojíců brutálního útoku Hamásu na Izrael ze 7. října, při němž zahynulo téměř 12 lidí a který rozpoutal válku v pásmu Gazy. Přežil nejméně sedm izraelských pokusů o atentát, naposledy v roce 2021 a již několik desetiletí mu patří jedno z prvních míst na izraelském seznamu nejhledanějších osob. Dý vstoupal přes 30 let v hierarchii Hamásu, vytvořil síť tunelů, skupiny a podílel se na vývoji bomb. Podle Izrael je zodpovědný za smrt desítek Izraelců zabitých při palestinských sebevražedných atentátech. Izraelská vojenská ofenzíva si od října podle dnešní bilance ministerstva zahraničí v Gaze vyžádala životy nejméně 38 443 palestinců a dalších 880 481 bylo od začátku bojů zraněno. Údaje nerozlišují mezi oběťmi z řad ozbrojenců a civilistů, kterých je zřejmě většina. Válka také proměnila velkou část hustě zastavěného území v trosky, vyhnala většinu z 2,3 milionů obyvatel z úzkého pobřežního pásmu z domovů a způsobila rozsáhlou humanitární krizi. Při izraelském úderu na modlitebnu v uprchlickém táboře Šatý na pobřeží pásma Gazy včera zahynulo 17 palestinců a zhruba dvě desítky dalších byly zraněny. Mnozí vážně, informovala agentura Reuters Alice Hárec s odvoláním na místní zdravotníky. Během včerejška jde o druhý rozsáhlý útok s vysokým počtem obětí ve válce, kterou Izrael v pásmu Gazy vede proti teroristickému hnutí Hamás v odvetě za jeho krvavý útok ze 7. října. A teď si dáme komentář Štěpána Chába. Němci zavádí do své nabídky metod vyhnutí nový evoluční článek. Ale to následující není jen o Německu. Záchrana planety je v plném proudu. Nyní Němci zavádí do své nabídky metod vyhynutí nový evoluční háček. 95 tisíc euro si firma či společnost může odepsat daní, když si koupí elektromobil. Převedeno na české koruny se jedná o odpis ve výši 2 miliony 375 tisíc korun. A NEP, volný trh tím jasně říká, že o elektromobily je velký zájem. Ale není to jen o autech. O navýšení odpisů informoval německý ekonomický denník Handelsblatt. Ve svém vydání pak hovořil o tom, že za první čtvrtletí 24 se dostalo do bankrotu oproti loňskému prvnímu čtvrtletí o 41% společností a firem víc. Počet bankrotů dokonce přečil i ty nejodvážnější odhady, které se zastavily u 30% bankrotů. Nemají takové věci sice nepřímou, ale přímou nádhernou souvislost? Moc pěkně o podobných souvislostech budoucí prosperity v chudobě a dotačním pekle pohovořila senátorka Daniela Kovářová, když se v Senátu té pojistce dobrého života na zemi projednával vývoj Evropské unie za rok 2023. Měli bychom si být vědomi toho, co tato a další Green Dealová opatření znamenají. Až si budou občané stěžovat na růst cen, měli bychom vědět, že za ně nemohou žádné války, ale právě tato euroopatření. Čeká nás velmi brzy růst cen zboží a služeb, růst životních nákladů, další regulace, další administrativní zátěž pro podnikatele i občany, zhoršení postavení českých podniků ve světové konkurenci ohrožení automobilového průmyslu i osobní mobility občanů, zaostávání Evropy před zbytkem světa, snižování životní úrovně. Co jsme proti schválení těchto škodlivých předpisů udělali my? Řadu těchto návrhů jsme možná kritizovali, ale nebyli jsme z nich nadšeni, varovali jsme před přehnanými ambicemi, ale nakonec jsme neměli sílu vzdorovat. Maximálně jsme se jako Česká republika v některých případech zdrželi hlasování, pravila Daniela Kovářová. Příznačné je, že Senát to združení moudrých a ochotných k diskuzi slova paní senátorky nekomentoval. Jen tiše čekal, až se senátorka vykecá a přešel jako jeden muž k dalšímu bodu obhajoby tohoto našeho systému. V tomto případě k bodu návrhu zákona o generální inspekci bezpečnostních zborů, které si své solo pro Triang užil minister Akušan. Dej mu, pane, v budoucnosti lehkou obhajobu a těžké tresty. Do toho se nám rozsvěcí další vánoční stromeček, pod kterým jsou připravené v ozdobném papíru a smašličkou jen problémy. Saudská Arábie otevírá stavidla výhrůžek, a začíná pracovat na našem umravnění nebo na naší výpravě za poznáním Kopčemovy doby. Saudská Arábie vzkazuje do Evropy, že jestli se nezačneme chovat po jejím, začne rozprodávat dluhopisy evropských zemí, což by mnohé evropské země dovedlo za ručičku až k onomu 41% nárůstu bankrotářů z Německa. O věci informoval ekonom Vladimír Pikora. Cituji: Možná tu máme nový problém. Saudská Arábie varuje Západ, že pokud se bude k Rusku chovat zle, může prodat dluhopisy evropských zemí. To je docela průšvih, když máme v Evropě několik předlužených zemí, které neprošly hlubokým bankrotem jen díky tomu, že jejich dluhopisy, které nikdo nechtěl, koupila Evropská centrální banka a vytvořila tak falešnou poptávku. Pokud by evropské dluhopisy prodalo více zemí, mohla by mít Evropa nové problémy. Problémem je zkrátka to, že polovina zemí EU si žila posledních 30 let nad své možnosti. Dluh Francie vyskočil na nechutné hodnoty. Socialismus požírá své děti. Bohužel Francie se ve volbách rozhodla pro ještě větší socialismus, skonstatoval ekonom Pikora. No není to báječné, že jsme se ocitli v pozici, kdy si na nás může vyskakovat se svými požadavky Saudská Arábie? Očekávám, že naše vláda na takovou drzost bude reagovat při nejmenším vyhlášení války Číně. Jsme národem švejků, ale právě národu švejků se často stane, že se jim do vedení prokouše poručí kdu horlivý vyhlašovatel válek a milovník rázných povelů z vyšších nejlépe zahraničních míst, které může splnit. Čína očividně tržní socialismus zvládá dobře, ale nám to nejde. A nejde. A nejde. Ale možná by i šlo, kdyby tu aspoň jeden jediný politik ve vyšší funkci pracoval pro evropsky, ne proti evropsky. Ovšem svět je trochu mešuge. Tedy ten náš, za proevropské se označuje to protievropské. A to protievropské zase za proevropské. Obrátit všechno na ruby, to by nám šlo. Ale účinek je mizivý. Myslím, že je čas si udělat krátkou pauzu. Tu vyplníme jednou písničkou a když se tu mluvilo o obrácení všeho na ruby, tak nechtě ta písnička na stejné téma. jednou král si vyjde bez kočáru, aby si vandrem prohlíd svoj říš, tu vidí věci, o nich neměl páru. eh, všechno narubituje, všechno narubituje, ať už tam či on nám zamíříš. Stříkačku než dala, siť do pořádku, sto dola zatím na prach schořela. Kde býval rybník, dneska máme skládku. Eh, všechno naruby je, všechno naruby je, jenže nikdo s tím nic nedělá. Všechno naruby, všechno naruby. Kdo nic nedělá, tak stejně bere plat. Všechno naruby, všechno naruby. To se rychle musí do pořádku dát. Mladý rolník v hospodě si dává po ránu zahrát, tak je veselo. A stará babka řípu okopává, eh, všechno narubituje, všechno narubituje, přesně jak by to být nemělo. Mi dali příkaz zmetky nevyrábět, a teď tu máme nouzi o tovar. Nehrabem trávu, nejsou teď hrábě. Ech, všechno narubituje, všechno narubituje, správně pracuje jen pivovar. Všechno naruby, všechno naruby, kdo nic nedělá, tak stejně bere plat. Všechno naruby, všechno naruby, to se rychle musí do pořádku dát. Co když, synku, kolo se ti zláme, kolář je klidně zpravit odmítá. Ach, synku, synku, to musíš mít známé, eh, všechno narubituje, všechno narubituje, šelma sedlá, co s tím počítá. Přešně se válí všude po silnici, zas bude v zimě málo marmela, Zrušili přívoz, jsou převozníci! Ech, všechno narubituje, všechno narubituje, s tím se musí něco udělat! Vývo! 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 Po krátké pauze se s necenzurovanou pravdou podíváme do Bruselu. Je ještě nějaká šance, že by Uršula von der Leyenová nebyla zvolena do čela EU. Už nějakou dobu se hovoří o tom, že zvolení Uršuly von der Leyenové na druhé volební období je prakticky jisté. Podpořila ji drtivá většina vlád, nicméně potřebuje také hlasy europoslanců. Má to ovšem i tam jisté. To, že ji totiž podpořili vlády, z níž mnohé mají v Evropském parlamentu menší zastoupení než opoziční strany daných zemí, ještě neznamená, že ji zvolí také dostatečný počet europoslanců. Nicméně z Německa se nyní ozývají hlasy, které upozorňují na to, že v Evropském parlamentu silně dominantní zástupci německé CDU, kteří mají celkově dlouhodobě v EU značné slovo, již vyhrožují europoslancům zejména z probruselských frakcí chaosem, který údajně nastane, pokud zkorumpovanou dosavadní šéfku EU nezvolí znovu. Pokud tedy bude skutečně zvolena i hlasy těch, kteří ji původně nepodpořili, poukáže to spíš na značný vliv, který CDU má, jak se již dlouhodobě zákulisně říká. Opět se tím potvrdí nedemokratičnost celého Molocha. Příští čtvrtek bude Evropský parlament hlasovat o předsedkyně komise Uršule von der Leyenové, kterou nominovalo šest hlav států a předsedů vlád. Bude ale hlasovat pro její pokračování v čele EU všech přesně 400 poslanců ze tří parlamentních skupin Lidovecká, Socanská a Liberální. Potřebná většina je 361. Na rozdíl od parlamentu členských států je počet oponentů v Evropském parlamentu tradičně velký. Kvůli odlišným národním zájmům není neobvyklé, že 10 až 20 poslanců odmítá udělit svůj souhlas. Před pěti lety získala von der Leyenová 383 kladných hlasů z tehdejších 733 poslanců, dnes jich je 720. To bylo o 16 hlasů více, než bylo potřeba, ale o 61 hlasů méně, než měly tři parlamentní frakce křesel. Počet odpůrců byl 13,7 Kdyby tomu tak bylo i tentokrát, politička CDU by jasně nezískala většinu, protože to by odpovídalo 58 poslancům. Počet hlasů pro by byl jen 342 o 19 méně. Hlasování probíhá pouze jednou. Pokud nebude Uršula von der Leyenová zvolena, nemůže zůstat předsedkyní komise. Aby si zajistila většinu, vzdala se 65-letá politička účasti na samitu NATO ve Washingtonu. Na další funkční období dává přednost kampani mezi poslanci. V případě volební porážky by EU zůstala bez komise. Nikdy předtím nic podobného nebylo. Poslanecký klub CDU CSU v Evropském parlamentu už vyhrožuje chaosem, pokud volby dopadnou špatně. Předseda klubu Daniel Kaspari vyzývá všechny, aby hlasovali pro jejich kandidátku, dokonce tlačí i ty, kteří si udělali jméno v kampani před volbami do Evropského parlamentu tím, že byli proti Uršule von der Leyenové. Pokud Uršula von der Leyenová neuspěje, ponesou odpovědnost za chaos v Evropě, řekl Kaspar. K uvedenému jen dodávám, že chaos jistě bude i s touto věčně skorumpovanou političkou v čele. Nezapomínejme, že v prosinci čeká další fáze soudu ohledně neprůhledných nákupů tzv. covid vakcín. Lze předpokládat, že její spoustraníci se jí snaží zajistit pokračující imunitu. Nebo jen doufají, že pokud bude nadále ve funkci, všechny žaloby budou postupně zameteny pod koberec a mezi tím se možná nashromáždí nové kauzy. Následuje CZ24 News. Brusel chce Budapešti odebrat předsednictví EU kvůli Orbánovým mírovým iniciativám. Zatímco ukrajinský prezident Zelenský a jeho manželka jsou na výletě v USA, domácí armáda v Donbasu čelí stále intenzivnějším útokům ruských jednotek a postupně ustupuje. Vojska skupiny střed ovládla stejně malé město Jasnobrodovka v Doněcké oblasti a postupují na Pokrovsk. Podobná situace je i na dalších frontách. Ukrajinský vojenský analytik Konstantin Mašovec komentoval průlom ruských sil v oblasti obce Peščanoj, jihovýchodně od Kupianska. Řeka Oskol, ke které se ruské jednotky snaží dostat, je vzdálená jen něco málo přes 10 kilometrů. Hloubka průlomu je víc než 4 kilometry. Důstojník ukrajinské vojenské rozvědky Bohdan Mirošníkov tvrdí, že postup v obci Pesčan znamená nejen nebezpečný východ do Oskolského divadla operací, ale také vytvoření jižního obklíčení pro Kupiansk. Ruské vojenské uskupení střed pokračuje v prolamování obrany ozbrojených sil Ukrajiny a postupuje od Avdějevky ke Krasnoarmejsku, tedy Pokrovsku ruská vojska vytlačila ukrajinské obránce z Evgenějevky a upevnila své pozice v Novoselovce Pervej. Členské státy NATO mezitím ve snaze podpořit konflikt slíbili Kijevu obrovský balík zbraní, včetně pěti nových systémů protivzdušné obrany. To se uvádí ve společném prohlášení Německa, Itálie, Nizozemska, Rumunska, Spojených států a Ukrajiny. Jedná se o další baterie Patriot, které věnovali USA, Německo a Rumunsko. Komponenty Patriot, které věnovalo Nizozemsko a další partneři k zajištění provozu další baterie Patriot a další systém samp který dodala Itálie. Kromě toho USA a partneři hodlají v nadcházejících měsících poskytnout Ukrajině desítky taktických systémů protivzdušné obrany, včetně systémů na Samsk, Hawk, Iristé SLM, Iristé SLS a Čitach. USA rovněž přislíbili Ukrajině stovky dalších střel pro příští rok. Uvádí se, že jednotlivé země NATO vyčlení Ukrajině jednu miliardu dolarů na posílení jejího systému protivzdušné obrany, upřesnili ukrajinští vojenští analytici. Mezitím turista Zelenský ve Washingtonu řekl, že Ukrajina potřebuje nejméně 128 stíhaček F-16 a Západ slibuje pouze 10 až 20. Problém s F-16 je v počtu a termínech. Buďme upřímní, měli jsme řešení s F-16 a Rusko používá proti Ukrajině 300 letadel denně, nám jich bylo slíbeno 10 až 20. A to je vše. I kdyby jich bylo 50, není to nic. Mají jich 300. My se bráníme, takže potřebujeme 128 letadel. Tyto počty mají naší spojenci, řekl Zelenský v Reaganově institutu. Vyzval také spojené státy, aby zrušili omezení útoků na ruské území, aby Ukrajina mohla bombardovat ruská letiště. Kromě toho vyzval ke zvýšení schopností ukrajinských ozbrojených sil zaútočit na Krym můžeme výrazně omezit ruské akce na jihu Ukrajiny a vyhnat od tu okupanta, pokud nám velení USA pomůže s potřebnými kapacitami k provedení hloubkových úderů proti ruské armádě a logistice na našem Krymu, citovala Zelenského domácí média. Malo kdo upozornil na to, že ruská armáda objevila u Avděvky další laboratoř ukrajinských ozbrojených sil s bojovými chemickými látkami. Ruské ministerstvo obrany oznámilo, že mobilní diagnostická skupina radiační, chemické a bakteriologické ochrany ruských ozbrojených sil provedla kontrolu a rychlé analýzy. V laboratoři byly nalezeny rotační odparka, filtrační systém, chemické reaktory, lahve s oxidem uhličitým, činidla a tak a také prostředky na ochranu dýchacích cest a kůže z USA a Polska. Analýza obsahu nádob z laboratoře prokázala přítomnost chemikálií používaných k výrobě toxických látek. Citovala ukrajinská média zprávy ruského ministerstva. Stejně tak nemalý počet z nich narážel na neúspěšnou operaci hlavního zpravodajského ředitelství ukrajinského ministerstva obrany, které utrpělo další fiasko po neúspěšné krádeži ruské stíhačky. Ruská federální bezpečnostní služba FSB. Informovala o dvou sabotážních pokusech ze strany Ukrajiny. Zejména byl zabráněn pokusu o podminování letadlové lodi z něco v Murmansku. Moskva tvrdila, že hlavní zpravodajské ředitelství ukrajinského ministerstva obrany se v březnu pokusilo naverbovat ruské vojáky, aby loď vyhodili do povětří. Ti se údajně okamžitě přihlásili bezpečnostním orgánům a pokračovali v komunikaci s Ukrajinci, kteří následně zaslali komponenty pro výbušniny přepravní společností. Informovala o tom ukrajinská média. Ta také stručně uvedla i další podrobnosti k případu. Ruské speciální služby poskytly ukrajinským zpravodajcům záběry z výbuchu a následně bylo spojení přerušeno. V Moskvě byl rovněž zadržen ruský občan, narozený v roce 1994, který byl obviněn z přípravy atentátu na vysoce postavené ruské vojenské důstojníky. Podle FSB byl naverbován a prostřednictvím kurijních služeb zorganizoval doručení tří vysoce výkonných výbušných zařízení, zamaskovaných v dárkovém balení, na adresy bydliš vedoucích oddělení ruského ministerstva obrany v Moskvě uvedli podrobněji ukrajinští novináři. Odpoledne ukrajinští vojenští analytici schodně komentovali nejnovější výroky také posledního britského premiéra, který, jak zdůraznili, potvrdil, že ukrajinské ozbrojené síly mohou zasáhnout Ruskou federaci britskými raketami Storm Shadow. Nový britský premiér Keir Starmer dal jasně najevo, že Ukrajina může použít britské rakety Storm Shadow úderům na vojenské cíle na území Ruské federace. Potvrdil tak politiku svých předchůdců, kteří ve válce na Ukrajině používají britské zbraně dlouhého doletu, píše agentura Bloomberg. Starmer souhlasil s tím, že Ukrajina by se měla rozhodnout, jakým způsobem použije rakety Storm Shadow, darované Spojeným královstvím, poznamenali vojenští analytici. Politologové mezi řádky poukázali na celou fiktivnost a nemorálnost bruselské svobody, demokracie a zákonnosti. EU chce potrestat Maďarsko a vládu Viktora Orbána za jeho mezinárodní akce, včetně zprostředkování ukončení války na Ukrajině. Viktor Orbán využívá statusu Evropského předsednictví bez souhlasu ostatních členů EU, což začalo vadit evropským partnerům Maďarska. EU ještě nikdy nevypověděla předsednické pravomoci předem, ale Evropská unie má možnost tak učinit. Předpokládá se, že maďarské předsednictví v Radě EU, které začalo 1. července, bude trvat 6 měsíců, ale tato doba není ve skutečnosti pevně stanovena. Upozorňují ukrajinští politologové. V článku 16 Lisabonské smlouvy se pouze uvádí, že předsednictví se vykonává na základě rovnoměrné rotace a čas a prioritu této čestné mise určuje summit EU. Ke schválení stačí kvalifikovaná většina hlasů. Neexistují tedy žádné právní překážky proto, aby bylo Maďarsko na příštím summitu zbaveno předsednictví mohou zkrátit dobu maďarsko předsednictví a přenést ty top funkce na Polsko, protože Polsko by mělo vést radu EU od 1. ledna, ale technicky bude připraveno převzít tyto funkce o několik měsíců dříve. Zdroje v Bruselu již tuto možnost berou na vědomí a na středečním setkání velvyslanců EU a poté na radě EU pro zahraniční věci 22. července zdůraznili politologové. Vojenčtí analytici hovořili o očekávaných výsledcích samitu NATO ve Washingtonu. Ukrajině byla přislíbena dodatečná vojenská pomoc ve výši 40 miliard dolarů a také rychlé dodávky stíhaček F-16. Dánsko a Nizozemsko začaly dodávat Ukrajině západní stíhačky F-16. V současné době je na Ukrajině k dispozici více než 100 tisíc letounů. Na ukrajinském nebi budou létat již letos v létě na fóru NATO o tom ujistil americký minister zahraničí Anthony Blinken. Prezident Volodymyr Zelenský oznámil, že rozhodnutí o F-16 bude přijato velmi brzy a zdůraznil tak zvýšení počtu těchto letounů pro Ukrajinu, poznamenali ukrajinští vojenčtí analytici. Komentář Huga Dionýzia Evropané jsou zajatci západního politického středu vyšel na Strategic Culture – a překlad přinesl zvědavec. Několik posledních týdnů představuje hluboce poučnou kapitolu, pokud jde o vysvětlení příčin krize tzv. liberální demokracie a hlubokých problémů, které postihují Západ a zejména Evropskou unii. Ať už jde o debatu Trump-Biden, která nám říká, že kdo je u kormidla, neukazuje svou tvář a kdo ukazuje svou tvář, není u kormidla. Ať už jde o volby v EU, které ukazují rozpor mezi monolitním politickým centrem a potřebami jeho obyvatel, v obou případech můžeme vidět rostoucí zastaralost politického systému čelit ohlášeným výzvám, stejně jako skutečné vyčerpání řešení, která prosazuje. Hlubokým důsledkem tohoto vyčerpání je absence budoucí strategie. Která by nezahrnovala problémovou navigaci na dohled a naprostý nedostatek materiální základny, která by ospravedlňovala přijímaná politická rozhodnutí, což vše vede k jednomu neúspěchu za druhým. Je naprosto neuvěřitelné, že lze selhat tolikrát a tolikrát. Opatření, která uplatňují USA a která napodobuje EU vůči svým protivníkům, nejenže selhávají ale navíc mají opakovaně opačné účinky, než se uvádí. Přesto zůstávají nezměněna. Na potvrzení této pravdy se Evropská unie nedávno rozhodla uplatnit cla na obiloviny z Ruska a Běloruska. Kromě tohoto obrovského nesmyslu se EU v kontextu krize, která se vyznačuje nutností kontrolovat inflaci a vysoké ceny výrobních faktorů, rozhodla zopakovat recept uplatněný na ruský plyn a přispět ke zdražení potravin. Cíl snížit dovoz obilovin z těchto zemí souvisí podle evropské byrokracie s cílem připravit Rusko o ekonomické příjmy. Vezmuli si jako příklad to, co se stalo se sankcemi, Mohu se jen ptát, zda k porážce Ruska nebudeme muset nejprve všichni zemřít hlady. Příkladem monolitičnosti a nehybnosti tohoto politického v uvozovkách centra, vybudovaného z obrazů Washingtonu a v souladu s ním s využitím nevládních organizací, akademické obce, think tanku a mezinárodních organizací, je samotné jméno Uršula von der Leyenová a Antonio Costa. Vysvětlete mi někdo, na základě jaké kontroly byla tato dáma opět zvolena k předsedkyní komise, jaký byl demokratický rozměr, v němž byla úspěšná, kromě slepého kopírování pro Evropskou unii a zahraniční politiky Washingtonu, proč politická rodina SD schválila její jmenování. Vyměnili to za podporu PPE pro Antonia Kostu. Také v případě Antonia Costy je moc tohoto politického středu zakotvena. Poté, co ho jeho politický oponent a současný portugalský premiér obvinoval z neschopnosti v Portugalsku a z toho, že stál v čele jedné z nejhorších vlád v portugalské demokratické historii, proč později ten tentýž premiér, když došlo na jeho jmenování do Evropské rady, prohlásil, že Kosta splňuje všechny požadavky? Faktem je, že politický život na kolektivním západě se stále více odehrává v uzavřeném kruhu, v němž propaganda, na rozdíl od dřívějška, již nemá za cíl přesvědčit cizince, aby vstoupili, ale spíš přesvědčit i uvnitř, aby zůstali. Tato situace ukazuje složitost problému a na rozdíl od toho, co by vám mnozí chtěli namluvit, nestačí, aby Evropská unie nebo USA nahradili politickou třídu, která se na tomto úpadku podílí. Může se zdát lákavé myslet si, že za to mohou politici, že stačí vyměnit ty nekvalitní za lepší a vše se vyřeší. Lepší politici jsou závislí na zvyšování úrovně vědomí obyvatelstva a to je zatím příliš pozadu na to, aby je dokázalo produkovat, a to jak v kvantitě, tak v kvalitě. Těch několik málo, kteří existují, odmítá všemocný politický střed, protože se neschodují s jeho aspiracemi. Proto je mi líto, že musím zklamat ty, kteří v posledních volebních výsledcích vidí hlubokou změnu. Volební výsledky, charakterizované hrozbou ze strany extrémní pravice, představují především to, že se stále větší část obyvatelstva cítí velmi špatně. A tento pocit však podle mého názoru stále odpovídá prvotnímu stavu vědomí. Politický diskurs dominantního středu, zaměřený na ostatní neúspěchy, ruská ekonomika je v troskách, čínská ekonomika padne a stále dokola, již nedokáže zakrýt vážný stav, v němž se nacházíme. Lidé si začínají uvědomovat, že jsou nemocní, to ano, ale stále neznají příčiny nemoci, natož cestu k jejímu vyléčení. Prozatím, a to i v logice odporu k jakýkoliv zásadním změnám, se volby soustředují především na stranické programy, které se zabývají pouze povrchními otázkami, čímž nechci říci, že jsou nedůležité. Aniž by se dotkli základních věcí, aniž by kdy spochybnili model ekonomického vykořišťování. Uvědomme si, že je snaží předpokládat, že za všem může někdo jiný, že zlo přichází zvenčí, než předpokládat, že je uvnitř a je hluboké. Každopádně volební hnutí stále více směřuje k volbě sil, které tento neblahý pocit nejlépe vyjadřují, ale které jen zřídka kdy předkládají zásadní řešení, jak jej vyřešit. Proto se obyvatelstvo po desetiletích volání po umírněnosti středu cítí být hnáno k politické nekorektnosti, zaměňuje obvinování z viny třetích stran, přistěhovalců, cikánů, korupčníků a tak dále a křik s nutnou změnou. A právě tuto politickou nekorektnost vyjadřuje tzv. krajní pravice. A pravidelně ji to zásadně odlišuje od politického středu v krizi. Pokud v západním politickém středu dochází ke stagnaci a neodstranitelnosti, je to důsledek historické kapitulace sociální demokracie a jejího uchvácení zájmy vládnoucí třídy. To vedlo k bezprecedentní koncentraci politické moci, vyplývající také z koncentrace bohatství u stále menšího počtu lidí. Přičemž tento politický střed začal fungovat jako ideologický kartel, v němž povrchní rozdíly neohrožují západní ideje, které je spojují. Tento politický střed je Vouk. Mysleli jste si, že Vouk je levice? Hmm. Zdílí Sdílí Sorosovu agendu, je neoliberální, sdílí agendu Washingtonského konsensu, je globalistický, sdílí agendu Velkého resetu Světového ekonomického fóra. Povrchní rozdíly, které vidíme mezi probuzenějším levým středem a neoliberálním pravým středem, nelze zaměňovat mezi pravicí a levicí a už vůbec ne mezi progresivní levicí a reakční pravicí. Odrážejí pouze rozsah politického středu. Tyto rozdíly naopak ztrácejí výraz tváří v tvář ideji neoliberální západní civilizace v čele z USA a její neokoloniální expanzi do zbytku světa, která představuje základní ideologický pilíř, jenž spojuje nejmocnější politické rodiny. Podívejme se na případ Velké Británie, kde existuje pohyb, stojící na místě mezi konzervativní stranou ovládanou multimilionáři a lejbristickou stranou ovládanou zaměstnanci multimilionářů. Základní politika se však nikdy nemění. Aby se dominantní zájmy vyhnuli úbytku, Uchylují se k volebnímu střídání a vytvářejí zdání demokratického obratu, kontroly a odpovědnosti. Protože je však moc kartelizována mezi politickými oligarchiemi, střídání nebylo, jak se předpokládalo, schopno promítnout střídání do konkrétních politických změn. Systém se stal zajatcem pouhého zdánlivého pohybu. Ať už je politický systém více či méně sufražetní a existuje něco, co předurčuje jeho konečnou smrt, Neschopnost změny, ideologický monolitismus, zejména tváří v tvář obtížím obyvatelstva. Údajná umírněnost tohoto centra moci se vždy měřila indexem neschopnosti spochybnit evropské a západní hospodářské a zahraničně politické směrnice, zejména ty z Washingtonu, a velkou starostí národních vlád, těch, které patří k dominantnímu politickému středu se stalo byrokratické dodržování evropských směrnic. EU je naopak atlantistickým přizpůsobením posedla. Vládní prostor pro řešení problémů Evropských států se stal minimálním. V tomto smyslu představuje tento politický střed určitou formu militantního atlantistického experimentu. Vzhledem k monolitnosti tohoto politického středu, jeho aroganci a sektářství, kdy nepřijmout jedno z pravidel té prosazuje znamená být vyřazen, je politická pravice, která odmítá válku, vytlačena na okraj. A právě odtud se udržuje část představy o krajní pravici a jejím nebezpečí, přičemž se nerozlišuje mezi krajní pravicí, která je taková proto, že odmítá globalistickou a konfrontační zahraniční politiku. Kde jsem dokonce viděl, jak se vůčiš a Fico shodují a de facto krajní pravicí, xenofobní, fašistickou a zpátečnickou. V tomto smyslu může být politický střed stejně extremistický a nebezpečný jako skutečná krajní pravice, protože je to tentýž umírněný střed, který se přihlásil k militarismu a chce pokračování a rozšíření válečné fronty. Existuje něco horšího, extrémnějšího než válka? A právě v tom je stanoven rozdíl mezi umírněným středem a nějakou extrémní pravicí a nějakou extrémní levicí. Odpor k válce a podpora dialogu s Ruskem aspekty, které přidány k případu Orbána, jež hájí vztahy s Čínou, hrozí zhroucením severoamerické hegemonistické strategie. Kterou si tak militantním způsobem přivlastnila Evropská komise a její politický střed Uršula von der Leyenová. Všechny krajně levicové síly, které prosazují změnu ekonomického modelu vykořisťování, jsou vyřazeny z politické diskuze. Proto můžeme na základě historie poslední doby vyvodit několik závěrů, jedním z nich je, že tento politický střed propagandisticky využívá falešnou představu umírněnosti předpokládanou jako charakteristický způsob vládnutí, který údajně spojuje a reprezentuje přednosti celého politického ideologického spektra. Nic falešnějšího. Otázka války proti Rusku, podpora Kievského režimu a postoj k Číně dnes představují skutečný zlom, který slibuje rozvrátit politický prostor. Dokonce i otevřeně kapitalistické politické síly hájí prohlubování vztahu s oběma, neboť představují frakce, které hodlají surfovat na růstu těchto mocností. V tomto ohledu se právě umírněný střed ukazuje jako nejextrémnější politický prostor a nejméně schopný smíru a dialogu s Ruskou federací to zcela a Čínskou lidovou republikou stále více. Tento umírněný střed zaujímá zcela arrogantní postoj, my máme pravdu, druhá strana se mílí. Sektářský, buď jste s námi nebo proti nám, a rozdělující, dialog není možný. Naopak, jako skutečně umírnění se jeví někteří z těch, které označuje za extrémní. Dalším rozhodujícím závěrem je, že tváří v tvář systémové mezinárodní konkurenci, která se promítá do konceptu globálního jihu, který bychom měli nazývat globální většinou. Tvořeného mezinárodními organizacemi, jako je Šanghajská organizace pro spolupráci, Euroazijská hospodářská unie, ASEAN, BRICS, Africká unie a další, se vykrystalizovaný kolektivní západ stále více protekcionistický jeví v přímém rozporu s pohybem otevírání, expanze a rozvoje, jehož jsme svědky v nezápadním světě. Globální jich, který se snaží osvobodit od neokolonialismu posledních sta let, se jeví jako více integrující rozmanitost než kolektivní západ. Kolektivní západ připouští pouze jeden model vládnutí, a to v jeho exportní verzi, kde se dříve či později musí všichni připojit, pokud se k němu chtějí vztahovat. Nepřipojení se ke krystalizovanému západnímu modelu znamená obrovskou nejistotu ve vztazích a vystavuje partnera, který se k němu připojil, neustálé možnosti sankcí, barevných revolucí a dalších hnutí vnějšího zasahování do jeho záležitostí. Naopak organizace z globálního jihu vycházejí z tolerantnějších a pluralističnějších předpokladů připouštějí ve svém středu různé pohledy na svět a politiku, aniž by některé chtěli, alespoň dokud to nevidí, vnucovat svůj model ostatním. Není těžké určit, který model bude mít větší šanci na úspěch. Rozvoj a vyústí v inovativní setkání ideologických východisek, která reagují na problémy lidstva. Uzavřený, vnucující se z hora dolů směřující, konformní a autoritářský model, neboť nepřipouští jiný postoj než jeho aplikaci, vnucující zničení suverenity jako podmínku osvobození a podřizující se národy moci svého politického centra, anebo naopak jiný model, v němž se různé systémy vzájemně kontaktují a spolupracují, vzájemně se učí a čerpají nejlepší a nejúspěšnější poznatky od ostatních v pluralitním a nenáročném vývaru, který je proto příznivější pro inovace a pokrok, přijatý národy dobrovolně a suverénně. Který z těchto dvou názorů se nám nakonec jeví jako umírněnější, dialogičtější a vyváženější? Proti extremistickému monolitu liberálního západního systému se postupně staví nový svět. Svět multipolární a tedy pluralitnější, rozmanitější a inkluzivnější, tedy schopnější inovovat a díky inovacím schopnější rozvíjet se, přežít a vítězit. Krystalizací do monolitického, stále zastaralejšího centra ohlašuje liberální demokracie svou smrt. Když střed obsadí celé spektrum, přestává být středem a stává se extrémem. Dále je tu ukradený liberalismus dle Zdeňka Koudelky. Slovenský předseda vlády Robert Fico při projevu na Cirilometodejských slavnostech 5. července tohoto roku na Děvíně prohlásil. Chci učinit velkou výzvu, musíme všichni společně postavit obrovskou hráz nesmyslným, progresivním a liberálním ideologiím, které se šíří jako rakovina. Jsou to ideologie, které poškozují tuto zemi, jsou to ideologie, které vznikly možná jen předevčírem. Já nechci, aby Slovensko patřilo mezi země, které dělají ze západní civilizace karikaturu. My jsme hrdý národ, my nebudeme kvůli těmto módním trendům měnit ústavu Slovenské republiky nebo naše zákony. Navázal tak na slova dřívějšího slovenského premiéra Jána Čarnogurského, který již na počátku 90. let 20. století ke zděšení tehdejší pražské kavárny prohlásil, že po porážce komunismu křesťanství čeká zápas s liberalismem a obdobně v rozhovoru pro parlamentní listy 18.10.2019 uvedl – Liberalismus je horší než komunismus v tom, že míří na základní instituty společnosti, jako je rodina, bioetické vztahy, morální a kulturní hodnoty pocházející z Bible. Oba významní slovenští státníci mají pravdu. Bohužel, protože liberalismus v původním slova smyslu si to nezaslouží. Liberalismus pochází z latiny, kde liber znamená svobodný a liberalis svobody. Původně liberalismus v 18. století až do poslední třetiny 20. století znamenal politicky totéž, co svobodomyslní. V politice a státovědě byl spojen s parlamentem jako hlavním orgánem demokratické moci s dělbou moci, svobodami člověka proti státu a v ekonomice s minimem regulací a státních intervencí. Dnes toto slovo je pravým opakem všeho toho, co znamenalo dříve? Politické síly, které se označují za liberální, Macron ve Francii, Stan u nás, jsou extrémními zastánci státních intervencí a dotací všeho druhu od zákazu spalovacích motorů, manipulativním zdražováním energii v rámci politiky zeleného údělu, oslabení volených orgánů ve prospěch různých lobistických nátlakových skupin. Liberálové jsou i pachatelé cenzurních zásahů ve jménu jakési korektnosti a ze snahy po likvidaci pluralitních názorů jako bylo například vypnutí vládě nepohodlných webů iniciované vládou Petra Fialy v únoru 2022. Nejvíc ničící jsou však jejich plány v oblasti společenské, kde skrze uchopení moci ve státě chtějí oslabovat tradiční rodinu, přirozené otcovství mužů a mateřství žen. Politický liberalismus se dnes stal pokračovatelem dříve totalitních režimů s plány sociálního inženýrství a snahu vytvořit nového, lepšího člověka. Po člověku sovětském má přijít člověk bruselský. Staré snahy v novém ideologickém hávu. Tak se změnil obsah slova liberalismus v Latině, jeho původní význam v českém moravském jazyce, svobodomyslný zůstal nezměněn, proto strany hájící původní svobody liberalismu dnes u nás nadále užívají slovo svoboda ve svém názvu jako svoboda a přímá demokracie, svobodní. Stejně je tomu v Němčině svobodná strana Rakouska, Freiheitliche Partei Esterreichs. Jsem smutný, jak se slovo liberalismus sprofanovalo a znamená pravý opak toho, co původně. Kdyby to viděli otcové liberalismu od Adama Smise po Friedricha Augusta von Hayeka, zaplakali by. Jen si to dovolím malinko doplnit. Podíváme-li se do slovníku synonym, tak slovo liberalismu se dá také vyjádřit slovy svobodomyslnost, chovývavost, smířlivost, tolerance k názorům. Myslí si snad někdo, že žijeme v době svobodomyslné, schovývavé, smířlivé či dokonce tolerantní k názorům? Současná liberální demokracie už nemá se svobodou nic společného, pod tímto názvem se skrývá zvrácená ideologie, která je vynucována totalitními metodami. Tato ideologie je nejen velice nebezpečná, ale navíc sebedestruktivní, neboť jde nejen proti zdravému rozumu, ale také proti zákonům přírody a životu jako takovému. A dále je tu Petr Žantovský a Deník To. Velký bratr Jurečka chce prolomit bankovní tajemství. Lec, kdo si ještě možná vzpomene, jaký povyk před pár lety spustila režimní média, když se v alternativních kruzích začínaly ozývat hlasy varující před plíživým nastolováním Orvelistánu. To byl urážek, nálepek, zákazů vstupu pro jednotlivé řečníky, dovolující si kritizovat nastoupený kurz naší země směrem Inksocu. Přitom ti lidé, kteří mizeli z obrazovek, z éteru i oficiálních printů a webů, neříkali nic jiného než toto. Totalita začíná nenápadným odebíráním svobod občanům a přesouvání rozhodovacích procesů na erár, respektive politickou vrchnost. Mezi příklady byly nejčastěji uváděny ohrožené svobody slova a projevu, schromažďování, porušování listovního tajemství či průlom do bankovního tajemství. Svatá práva občana byla vždy definována takto. Občan si svý myslet, co chce, a šířit své myšlenky všemi způsoby. To už není. Vláda už třetím rokem vymýšlí zákon proti svobodnému myšlení, které nazývá technicistně šířením dezinformací. V tomto kontextu je asi zbytečné se ptát, k čemu je paragraf 19 Všeobecné deklarace lidských práv OSN a paragraf 17 naší ústavní listiny základních práv a svobod. Dalším nezadatelným právem občana je vlastnit a zacházet se svým vlastnictvím podle svého svobodného uvážení. Předešleme, že naprostou nehorázností je daň z nemovitostí. Stát vás trestá za to, že jste pracovali, vydělali si a pořídili si za to nemovitost, zatíženou nejen daní z koupě či prodeje, ale každoroční daní z vlastnictví. V takovém státě je lepší nic nemít. Bydliště pod mostem se, pokud vím, zatím nezdaňuje. Na to ovšem ústrojně navazuje bankovní tajemství. Ke slušným poměrům demokracie patří jeho nedotknutelnost. S výjimkou například policejního vyšetřování, kdy orgány činné v trestním řízení zkoumají vaše majetkové poměry, včetně účtů v bankách, žádný jiný důvod k prolomení bankovního tajemství dosud nebyl. Přišel s ním až Marian Jurečka, zemědělec v čele ministerstva práce a sociálních věcí. Do vlády jde jeho návrh zákona o sociálních dávkách, který bude stát opravňovat nahlížet do bankovních účtů občanů. Toto otevření dosud důvěrných informací má být bankám uloženo zákonem a prováděcí vyhláškou. Peněžní ústavy jsou povinny sdělit orgánu státní sociální pomoci na jeho výzvu údaje o číslech účtů žadatele o dávku, příjemce dávky i členů jejich domácností nebo jejich jiných jedinečných identifikátorech, jakož i o jejich stavu, píše se Šalamounsky v návrhu ministerstva. Vtip je v tom prostém a vše zahrnujícím sousloví jejich stavu. Může to totiž snadno znamenat, že banky budou muset sociálce dávat informace nejen o zůstatcích na účtech žadatelů o dávky, ale i jejich rodinných příslušníků. Zákon sám sice nestanoví bankám povinnost informovat erár o jednotlivých pohybech na účtu z žadatele, ale prováděcí vyhláška jako podzákonný prostředek tomu může otevřít dveře do kořán. Jinými slovy, stát nás bude mít hrsti. Začne to u žadatelů o sociální příspěvky a spolu s blížícím se zrušením hotovostních plateb a papírových peněz vůbec tento dohled státu nad finančními záležitostmi občana nabude obecných rozměrů. Drobnou pikanterií je vyjádření Big Brothera Jurečky k námice, že takto diskriminačně postavený zákon by mohl být tučnou krmí pro ústavní soud. Poměrně silně si myslím, že kdyby to náhodou bylo posuzováno ústavního soudu, tak to ustojíme, pravil velký bratr. A když se podíváme na dnešní složení ústavního soudu, obávám se, že může mít pravdu. A drobnost závěrem. Aniž bych sebe méně navozoval nějaké etnické předsudky, je pravdou, že co do procenta z počtu celé populace daného etnika, nejčastějším žadatelem a nejmasivnějším příjemcem sociálních dávek je etnikum romské. Nevím však o tom, že právě toto etnikum schromažďuje své vlastnictví na bankovních účtech. Spíše, jak se říkávalo, akumuluje do štrozoku. Tak to je další inspirace pro ministra Jurečku. Zdanit kavalce i z jejich obsahy. A my budeme pokračovat z téhož zdroje. Ovšem tentokrát je to Kateřina Lhocká. Dešte se. Udržíme udržitelnost za každou cenu. Víte, jaký byl největší dopad zavedení GDPR? Zvýšil se cena osobních údajů. A to jak na legálním trhu, protože do ní byly započteny zvýšené náklady na jejich zprávu, tak i na tom černém, protože byla navýšena o přirážku za riziko. S osobními údaji se zkrátka kšeftuje veselé dál, a to stojí víc peněz. Ty pak musí ve finále zaplatit ti, v jejich zájmu se to údajně celé dělalo, Tedy my všichni. Jinak řečeno je, jsou sice drahý, ale za to blbý. Proč se zmiňuji o GDPR a jeho faktické dopady na naše peněženky? Protože podobný efekt bude mít i ESG. Bude to sice stát spoustu peněz, respektive násobně víc než GDPR, ale ochraně životního prostředí, kterou se tak zaštiťuje, to nepřinese vůbec nic. Jenom o tom budou muset firmy, stejně jako za minulého režimu, opět vytvářet hlášení. Pravda, nebude se už v nich psát o počtu odpracovaných brigádnických hodin, o přijatých závazcích a o účasti na prvomájové manifestaci. Za to v nich však bude, jak daná firma omezila spotřebu masa v nabídce své zaměstnanecké jídelny, kolik žen má ve svém vedení a pro kolik pohlaví postavila záchodky. Stejně jako tenkrát budou i dnešní firmy pochopitelně chtít, aby to, co do těchto traktátů napíšou, taky prošlo. Takže si budou muset najít někoho, kdo bude umět tyhle bláboli správně sepsat. Tedy kdo ví, jak na to a umí v tom chodit. Prostě experta z podobného těsta, jako například ti, co se pohybují v dotačním biznesu a firmám prodávají svoji schopnost zaklepat na správné dveře a podmazat ty správné lidi. Jenomže už přeci jenom nemáme socialismus bolševický, ale zelený, a v něm stále ještě přežívají některé poslední zbytky kapitalismu, jako je například konkurenční prostředí. O zákazníka je tak stále ještě třeba usilovat v souboji s ostatními konkurenty v daném oboru. A je celkem jedno, že ESG business je obor uměle vytvořený. Stejně jako ti zákazníci z řad podnikatelů a firem, protože kdyby bylo po jejich, tak by jim v tomto oboru nejraději vůbec nebyli. Ale nejsme za oceánem, kde už v konfrontaci s realitou postupně přicházejí na to, že ani perfektní ESG hospodářské výsledky tamním firmám nezajistí. Na toto poznání zatím snad teprve čeká a doufejme, že nebude trvat moc dlouho, než k němu dospějeme ale peníze, které v souvislosti s ESG mezi tím zmizí ve stoupě, podnikatelům už nikdo nevrátí. Což je samozřejmě dost důvodů pro to z důvodů proto, aby trpěli pocitem frustrace. Na jedné sociální síti jí dal jeden z nich průchod, když prohlásil, jak mu celé ESG leze krkem a kolik blbin musí udělat kvůli jednomu papíru, který ve skutečnosti s životním prostředím nepohne ani opít. Následovala poměrně živá výměna názorů, ve kterému jedna část diskutujících dávala za pravdu, zatímco jiní dokola opakovali, že se s těmito pochybovači rádi sejdou a vše jim objasní. Zkrátka běžná diskuze mezi odpůrci a zastánci ESG. Tedy jen do chvíle, když jsem si kliknul na pár profilů z řad těch druhých a zjistil, že to nejsou žádní jeho nadšení fanoušci, ale vesměs prodavači ESG reportů. Nicméně pokud k jejich tvorbě přistoupí se podle hesla, aby se vlk nažral a koza zůstala celá, tak je to sice na hlavu, ale ještě ne to nejhorší, co může podnikatele potkat. Mohou totiž taky narazit na někoho, kdo chce, aby vlk kozu sežral i s chlupama. Tedy třeba tak, jak to v tomto rozhovoru popisuje ESG konzultantka, na případu sledování uhlíkové stopy jedné marketingové konference. Její účastníci se totiž dopustili hned několika klimatických hříchů. Na konferenci jedli maso, byť tedy jen kuřecí a krutí, a zahraniční hosté spali v hotelech bez certifikátu udržitelnosti, a dva z nich přiletěli dokonce letadlem. Pravda, můžeme se smát tomu, co ona ESG konzultantka dokáže všechno vyplodit a ťukat si významně na tak, až si na něm uděláme důlek. Jenomže ona to zase až taková bžunda není. Za tuhle šaškárnu totiž musel pořadatel té konference zaplatit – a obdobně budou muset platit jiné firmy a podnikatele za jiné šaškárny. Jenomže peníze to ve finále bude stát nás, zákazníky, protože jejich zvýšené náklady se pochopitelně promítnou do cen zboží a služeb. ESG business bude zkrátka živit každý z nás. Vše samozřejmě ve jménu udržitelnosti. A to už by se člověk neudržel. Tedy ne, že bych v životě nevyhodil peníze za nějakou blbost, ale bylo by to něco, pro co jsem se v životě svobodně rozhodl já sám a ne to, za co mě nutí utrácet někdo jiný. A ještě mi přitom bezostyšně tvrdí, že je to pro moje dobro. Následně nám o elektromobilitě řekne něco Jindřich Kulhavý. Období elektřiny změnil lidské životy k nepoznání přiznejme si, že v místech, kde ji nemáme, se často dostáváme do situací, ve kterých si uvědomujeme, na kolik jsme na ní závislí. I u nás stále existují místa, kam není zavedena, například šumavská vesnička Humpolec. Ovšem to neznamená, že tam neuslyšíte bručet elektrocentrály. Elektřina je prostě věc užitečná a zpříjemňuje život. Její využití je skutečně univerzální, navíc jde o strategickou komoditu. Výroba je různě náročná a způsobů produkce je skutečně více. Cena je stále vyšší a díky idiotismu našich politiků ji sice hodně vyrábíme a v celku levně, ovšem do domácností a firem se dostává mnohem dražší a to především o zisky zahraničních obchodníků. Podobně jsme se zbavili možnosti mít cenově lépe dostupnou vodu opět díky hlouposti a korupci státních úředníků. Je neuvěřitelné, jak dobře v tomto směru pro národ fungovali komunisté a kam to dopracovali po roku 1989 liberálové. Ne, nejsme nostalgičtí pamětníci zlatých dob socialismu. Nicméně je třeba konstatovat, že liberální kapitalismus je v mnoha ohledech ještě zrůdnější. Čím jsme se dostali k současnosti? Cena elektřiny stoupá, náročnost na ní také, zároveň ekomyslitelé světa dělají mnohé proto, aby jí byl nedostatek. A tak se zavíráním údajně špinavých uhelných elektráren, diskreditací jaderných a prosazováním ekonomicky i ekologicky nesmyslných solárních a větrných zdrojů, prokousali ke kolísání sítí a nedostatku elektřiny i tam, kde dosud nechyběla. Panely na střechách ohrožují majitele domů více, než si dotyční připouštějí. Solární parky stavěné na úkor polí a pastvin zvyšují lokální teplotu až o 5 stupňů. Přispívají tak k oteplování planety, které by jinak ani neexistovalo. Nevěřte médiím a uplaceným meteorologům. Blížící se konec funkčnosti prvních zdrojů této energie černou můrou jak pro majitele, tak i pro ty, kteří budou zodpovědní za likvidaci dosloužilých panelů. U větrných elektráren je to podobné. Vrtule vyráběné z epoxidových pryskyřic se po pravidelné výměně zahrabávají do země, kde díky poločasu rozpadu budou ležet ještě za tisíc let. Monolity plné armatur, tvořící základny pro celou konstrukci, snad ani zlikvidovat nejde. Navíc energetická a ekonomická náročnost na stavbu jednoho větrníku je údajně vyšší, než za svůj provoz poté vyprodukuje. To má zvláštní logiku. A to ještě vytváří meteorologické stíny, způsobující sucho a zabíjí zvířata. A aby toho nebylo dost, starší nás množstvím CO2. Nic proti ničemu, ale činné sobky ho vyprodukují mnohonásobně více než všechny automobily, kotle a továrny. Přitom jde o čistě přírodní zdroje. Možná i proto je rostlinná říše na CO2 závislá a potřebuje ho k životu. Takže asi není ničím tak škodlivým, jak nám tvrdí. Přes vše výše uvedené se doktrínou ekoteroristů zastávající vysoké funkce stala politicky zneužitá elektromobilita. Nehovoříme záporně o MHD. Tramvaje a trolejbusy jsou historickými artefakty, splňujícími potřeby obyvatel měst v celku snadno. Také železniční doprava má v elektrifikaci svou logiku a perspektivu. U automobilů je to sporné a u letadel nebezpečné. Elektromobily nejsou většinou variantou praktickou, spíše jde o ekopoliticky korektní řešení. Existují výjimky třeba golfová vozítka, vysokozdvižné vozíky či přepravní vozítka v uzavřených halách možná někde ve středu měst. Zastánci elektroaut budou samozřejmě oponomat, nicméně na čtyřech pětinách planety jsou tato pohybovadla naprosto nepoužitelná a využitelných 20% prostoru je umožněno opět jen díky ekonomicky nevhodnému chování prolhaných politiků. Teď bychom mohli začít vyjmenovávat zápory týkající se čehokoliv na baterky, to by ale bylo nošením do lesa. Dokonce tvrdíme, že jednou teoreticky bude elektřina v autech vynikající jen to chce zdroje, kvalitnější úložiště vyráběná na úplně jiném principu a bez potřeby nechat suroviny na jejich výrobu těžit malé Afričany. Momentálně jde sice o první kroky směrem k využití elektřiny k individuální dopravě, ty kroky trvají 140 let. Ale v reálu je to spíše spojení nadšení, buzerace a naivity jak tvůrců Green Dealu, tak i uživatelů všech těch Tesel, EOSů a dalších pojízdných krabiček na baterie. Víme, že těmito názory šlapeme na kuří oka vlastníků elektromobilů, projevujeme jimi nesouhlas s celým pomateným green dealem, jehož pravým úkolem je biznis s lidskou hloupostí a neznalostí, házíme vidle do představ ekofanatiků, neschopným vnímat skutečné zlo v podobě průvodních jevů a důsledků celé taškařice kolem solárních a větrných elektráren úložišť energie vytvořených miliony tuškových baterek, lehká nadsázka samozřejmě, a upřímně, už aby byl víkend a byl čas na to spořádného výkonného spalovacího motoru vymáčknout trochu to CO2 a pomoct tím rostlinám v jejich růstu. Vždyť se rozhlédněte kolem sebe a řekněte, není ta zeleň podél našich silnic tak krásná a osvěžující? Green Deal jde proti přírodě i proti nám. to, jak by řekl Stýček jedlička. Teď tu bude komentář Štěpána Chába na téma, okolo kterého se chodí po špičkách. Já už bych měl u domu snad až zásahovku. Ve Znojmě na konci června došlo na tamním městském koupališti k incidentu. Tři romské děti nejdříve plivaly na devítiletého kluka, pak jej začali topit. Když začal volat o pomoc, utekli. Vznikla z toho taková kuriózní situace. Situace, ke které nevíme, jak se postavit. Ze znojemského koupaliště si svého syna odvezl po incidentu otec. Nejeli spolu k lékaři, aby měli nějaký důkaz pro další vyšetřování, prostě jeli domů. Otec druhý den znesl na město stížnost a žádal, aby se situace na koupališti, ale i ve městě řešila. Romské děti se ve městě chovají čím dál více agresivně oprskle a ničí tak přátelské prostředí ve městě, kde by se lidé měli cítit bezpečně a spokojeně. Romské děti, jak jsem si dělal rešerši na Facebooku ze zážitků obyvatel z Nojma, často posedávají po lavičkách, na kluky plivou, vyhrožují jim, berou jim kapesné, na holky pak prý pokřikují výzvy ke kopulaci a komentují jejich sexuální náboj velmi nepříjemným způsobem. Po celém městě probíhají drobné krádeže. Čerpal jsem pouze z komentářů na Facebooku. Otec napadeného syna se s dobrou nepotázal. Město, na které poslal stížnost a domáhal se řešení, mu přes tiskovou zprávu odpovědělo takovými tradičními slovy politika, z kterých vyznělo, my nevíme, co s tím, tak se budeme tvářit, že vina je vlastně tak trochu na vaší straně, protože jste syna nevzal k doktorovi, synovi bylo teprve devět, to jste si oměl líp hlídat a vůbec jste nepočkal na hlídku městské policie, což je přinejmenším drzost. Pak všeobecné promluvy o tom, jak městu jde o bezpečnost a že to je jejich priorita. Součástí byla slova starostky města Ivany Solařové. Opravdu mě mrzí, že došlo k příkoří směrem k malému dítěti. Jakékoliv násilí nebo obtěžování je nepřípustné a budeme jej striktně potírat a využijeme k tomu veškeré právní nástroje, které nám platný právní řád dává k dispozici. Nyní je pro nás prioritou, aby se návštěvníci plovárny Louka cítili bezpečně a současně chceme, aby dopady případných bezpečnostních opatření pocitovali jen minimálně a nebyly jimi nijak zvlášť omezováni, jinak řečeno nevíme, co s tím. Z vlastní zkušenosti půlročního pobytu v seročeském Warnsdorfu mohu konstatovat, že jsem byl svědkem podobného. A to i na vlastní kůži, kdy mým synům genk několika romských dětí ukradl jízdní kolo a když se slovně domáhali jeho vrácení, hnali je po Berti přes celé město a řvali na ně, že jim rozbijou hubu a nám zapálí dům. Když jsem pak zaskočil na policejní stanici, policista mi řekl, parafrázuji, ale smysl jeho sdělení je zcela zachovaný, to kolo už je stejně pryč, to už prodali. Když tam pojedeme, skutečně si vaše syny někde odchytí nebo vám vytlučou okna a budou vás terorizovat. Radši se odstěhujte, to budete mít jistější. Nevím, není tohle přesně ten problém? Já, kdybych někde ukradl kolo, mám do několika minut u domu snad až zásahovku. Kdyby moje děti někde na koupáku topily devítiletého kluka, už mám na krku ospot a systém po mně jde jako potom tom nejposlednějším kriminálníkovi. Po odpovědi města, které bylo tak mile nic neříkající, se otec dítěte nakrknul a vysvětlil vedení města, jaké to mohlo a bude mít následky. A abych nenosil dříví do lesa, prostě jen ocituji. Tolerance státních institucí tohoto chování rozevírá nůžky nenávisti a agresivity. Ve slušných lidech bují vztek a prohlubuje se nenávist vůči těmto skupinkám, cítí bezmoc, cítí nespravedlnost a cítí strach. Tímto postojem vyhrocujete atmosféru, která se vám dřív nebo později vymkne kontrole. Je to zcela přirozené a přirovnal bych to k zahnání zvířete do kouta. Situace se nezlepší dvojím metrem a přehlížením problému, ba naopak. Myslíte si, že nespravedlnost na těch dětech, které mají velmi negativní zkušenost s touto menšinou, bude zapomenuta? Nebude. Budou je nenávidět, což plně chápu. Přenesou si tuto nenávist do dospělosti a bude to další generace, která bude ovlivněna tímto zážitkem. Město musí konat, narovnat spravedlnost a donutit všemi prostředky nepřizpůsobivé občany k tomu, aby se chovali v souladu s obyčejí běžného soužití. Pak tento problém skončí. Napsal na Facebooku otec dítěte. Co na to politické podhoubí naší země? Zavře oči, zacpe si uši a bude doufat, že k dalším incidentům nebude docházet. No bude, když nebude trestané. A systém má dost pák na to, aby uměl takové chování potlačit jen se je bojí používat, aby nebyl naščen z rasismu. Pak hrozí, že začnou vznikat skinheadské bojůvky jako v 90. letech, že budou vznikat domobrany a té bezpečnosti, jak pocitové, tak skutečné, bude ubývat z obou stran. V roce 2011 proběhlo povstání Šluknovského výběžku. Není podobné ignorování drobné kriminality ve znojmě jen živením dalších spour. Když někdo pro legraci topí devítileté dítě, ať je Rom či ne, systém by mu to neměl tolerovat. Ačkoliv je dnes už 15. července, přesto se vrátím o devět dnů zpátky ke státnímu svátku, který připadl na 6. tohoto měsíce. Jan Hus předpověděl šokující změny pro moderní Čechy. Před 609 lety v roce 1415 byl český reformátor a myslitel Jan Hus upálen na hranici za Jeho myšlenky a slova jsou však aktuální i dnes a některé z jeho předpovědí se podle mnohých naplňují i v současných Čechách. Hus ve svých spisech a kázáních kritizoval katolickou církev za její zkaženost, chámtivost a odklon od pravých křesťanských hodnot. Zasazoval se také o reformy české společnosti, volal pro spravedlnosti, rovnosti a vzdělání pro všechny. Husovi příznivci vidí v současných českých problémech, jako je korupce v politice, rostoucí nerovnost a vliv velkých korporací, ozvěnu stejných problémů, proti kterým hus bojoval před 600 lety. Hus předvídal, že pokud se Čechy nevzdají svých neřestí, čeká je úpadek, říká historik Petr Marek. A jeho slova se bohužel zdají být prorocká. Jiní se však domnívají, že husovi předpovědi je třeba vykládat spíše metaforicky. Hus nebyl prorok, říká teoložka Jana Havlová. Ale byl to hluboký myslitel, který dokázal vidět podstatu věcí. A jeho slova nám dnes mohou sloužit jako varování. Ať už si Husova slova vykládáme jakoli, není pochyb o tom, že zůstává významnou postavou českých dějin a kultury. Jeho myšlenky stále inspirují lidi k boji za spravedlnost a pravdu a jeho odkaz nadále ovlivňuje českou společnost. Husovi příznivci věří, že jeho předpovědi o šokující změně v České republice se již naplňují. Vzestup populismu a nacionalismu, Někteří vidí souvislost mezi vstupem populistických a nacionalistických nálad České republice a husovým varováním před nebezpečím bigotnosti a xenofobie. Jiní se obávají, že vliv oligarchů a politická korupce by mohly podkopat českou demokracii, jak Hus předpovídal. Někteří vidí v duchovní krizi české společnosti, kdy se stále více lidí odklání od tradičních náboženství, také odraz husových myšlenek o potřebě reformy církve. Je důležité poznamenat, že ne všichni tyto názory sdílejí. Kritici se domnívají, že není správné srovnávat současné problémy Čech s událostmi 15. století. Tvrdí, že Česká republika je prosperující demokratická země s vysokou životní úrovní a že problémy, kterým čelí, nejsou ojediné a jsou zcela řešitelné. Odkaz Jana Husa Bez ohledu na to, zda se Husovi předpovědi naplní či nikoli, jeho odkaz Českou republiku ovlivňuje i nadále. Den památky Jana Husa 6. července v den Husova upálení slaví Česká republika státní svátek. Po celé České republice se nacházejí Husovy sochy a pomníky. V Praze se nachází univerzita pojmenovaná na jeho počest. A závěr: Husova památka se nachází na území České republiky. Jan Hus byl složitou a kontroverzní osobností. Jeho myšlenky a slova jsou dodnes aktuální a jeho odkaz stále ovlivňuje českou společnost. Zda předvídal šokující změny, kterým čelí moderní Čechy, zůstává předmětem diskuzí. Není však pochyb o tom, že byl významnou postavou českých dějin a kultury jejíž myšlenky nepřestávají inspirovat lidi po celá staletí. Jsme na samém konci dnešního dvouhodinového monitoru a proto se od jeho mikrofonu ze studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pátek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.